Znám kraj, kde zvládne réva a polník netuší, že proud se řeky vlévá, tam večer oduší. Znám kraj, kde vláček píská, čas tě nehoní, už vím, proč se mi stýská, když hloubky zavoní. Já vím. A teď si můžeme zaspívat všichni, úplně všichni, to všichni znáte, na tu svatou Kateřinu. Čo bogaj, nebogaj. Jo? Takže pojďme na to. Na tu svatou Kateřinu, katerinskou nedělu, verbovali šoháčka na vojnu. Hej, verbovali šoháčka na vojnu. Hej, sama královna ceduličku psala, hej, aby šohajka na vojnu dostala. My jsme jedna rodina, výborně, která velkou sílu má. Zachráníme konečně, výborně, světový mír společně. Výborně, my jsme jedna rodina, naše šance jediná. Zaspíváme si pro radost, už těch válek bylo dost. My jsme jedna rodina, přišla naše hodina. Roztančíme celý svět. Můžete tančit. Krásné písně budem pět. Výborně, hudba lidi spojuje. Celý svět se raduje, že můžeme v míru žít. Společně se dobře mít. My jsme jedna rodina, která ráda si zpívá. Vyléčíme zlou nemoc, jmenuje se lhostejnost. A teď první slovo tu znáte všichni. My jsme jedna rodina, která velkou sílu má. Zachráníme konečně světový mír společně. Výborně, musím vám zatleskat. Teď jsem vás konečně slyšel, takže vypadá to dobře. Národ se probouzí, národ začíná zpívat zas za mír. Děkuji, Milane, teda. To jsem nečekal. A teď tu máme takovou veselou písničku za mír. To jako neznáme jako ten text, takže to musím nějak zvládnout sám, ale vždycky tam můžete pomáhat taky, že vždycky tam bude takové hej, jo, tak když to vystíhnete, tak vždycky se mnou hej, jo. To bude taková spolupráce. Nebudeme podporovat žádnou válku už. Semkneme se všichni jako jeden muž. Hej, nezastavíme politiky, co chcou válčit jen. Nebudeme přimížet, všichni se zvedneme. Hej, mír,
My chceme mír, nebudeme podporovat válku, chceme mír, hej, mír, my chceme mír, do války nás netahejte, my když jsme dnes rozdělení, naše vztahy se nemění, my jsme pořád jako bratři, chováme se, jak se patří. Jsme srdce Evropy, dali my se dáme dokupy. Jsme srdce Evropy, dali jsme se